čtvrtek 3. července a vyrážím na svoji 7. etapu z tábořiště Stvořidla. A dneska mě čeká spousta kopců a teď jsem tady ve Stvořidle a kousek ode mě, tady je na mapě namalovaný geografický střed České republiky, to znamená, že jsem opravdu někde uprostředka. Tady se jde krásně. To teda jenom kousíček teďko. Před chvilkou to bylo horší, z kopce do kopce. Nevím, jestli to na videu bude vidět, ale jsem 573 metrů nad mořem, vystoupala jsem od Sázavy poměrně vysoko, kolik 262 metrů asi tady. Já přijíždím do středu České republiky. Městečka Číhoš. Tak, jsem v půlce cesty. Jsem ve středu republiky. Sice to původně nebylo místo na mojí trase, ale když jsem dneska ráno v kempu viděla, že je to kousíček, tak jsem trošku změnila trasu. Půlku východní už mám za sebou a čeká mě ta západní. Když se podívám na profil trasy, jedu do Zruče nad Sázavou. A když se podívám na profil trasy, jak mi to ukazuje z kopce, a přitom já budu šlapu do kopce, zase do kopce to je. Už mě to nebaví. Už toho mám plný zuby, takže jsem rozhodnutá. Tím, že jsem si udělala tady tu odbočku, jo, už mám teďko 40 kiláků na to. Takže dojedu do Zruče, potom maximálně do Kácova a tam nasednu na vlak a vůbec se nebudu stydět si do Českého Štemberga před vlakem. Tak, teď už to snad konečně bude z kopce. Vypadá to, že jo. Už to jede. Tak. Za chvíli snad budu v té Zruči.
zkrátím si to a skončím to v Kájově nebo v Kácově a tak mám za sebou 8. den. Byl teda náročný. Vzalo mi to hodně energie. Už je to zase dobrý. Jsem vykoupená. A dneska jsem si dopřála postýlku v chatičce. Takže předpokládám, že se dobře vyspinkám a naberu sílu na další etapu. Se nakonec rozhodla, že skončím cestu v Kácově a zbytek dojedu vláčkem kolem Sázavy, protože už bych to asi nedala. V půl 8 jsem nasedala na vlák a ještě to bylo asi 15 kilometrů a nahoru dolů.